Takže tadyhle, to jsou dobkovičky, tady je takhle nasypaná hromada, tady je to takhle nahoře urvaný, tady takhle běží trhlina sem, pod ten bordel. Tadyhle už je skála, vychází na vrch. No je to tady potřeba ověřit, kde ta skála končí. No, to je takhle lom. Tak tady je to z druhé strany, já jsem byl předtím tam u těch transportérů. Je tady skládka 8 na 16, tady je jedna trhlina, tady je takhle druhá. Tady to běží semhle. Tohle to všechno se odklízí. Tohle to taky a tamhle to se bude muset taky všechno odvést. To je jak valí ta voda z vodu, tak to tady celý podmočilo, ono se to tady rozjelo a tamhle dole je železniční trať. A tady je ten hlavní zátrh. No, tady je to takhle utržený. Tady to skleslo skoro o 10 cm, ta voda je prdeli a tady tam musí taky pryč. No, tak tady je to takhle utržený pod tou bourou. No. Tady takhle vodorovná trhlina, tady takhle svisí. No, tady jsou takhle trhliny. Tady je to celý oddělený, ty jednotlivý panely, dobrý, na kterých to stojí. No. To znamená, že dali... No, tady zatím není vidět nic. Takže tady to běží semhle dolů, ale já hlavně, ale tady bych se na to... Tady to takhle uděláme. Tady se to takhle trhá pod barákem dole. Takže dobkovičky. Takže je to celý dole. Celý je to dole, no. Já se potom zkusím ještě nějak dostat k té trati dolů a k tomu. Celý je to dole. A stromy skácený, všechno. Takhle to vypadá. Tak a teď jsem dole na dálnici. Tady je lom, tady jsou dva pruhy. Tady se, takhle se to zavalilo. Tohle je všechno tady. Půjdu k tomu. Tady je ještě vidět, to šlo nahoru z lomu. Pořád to opadává. To je obrovská mota teda, to je, ty stromy, všechno to tady leží na tom. Ještě to vemu z druhé strany. Takhle vypadá to čelo toho sesuvu. Tohle je druhá strana, tady je lom. Tady to takhle leží všechno, sjelo dolů. Tak.